má oko, takhle někde oko, jo, tady má nos. A takhle, když půjdete z dálky trošičku, jo, tak tady má někde spodní čelist, tady má ruku, jo, takhle má ruku, teď je to vidět trošičku nos tady, jo, tady má víčka zavřený, jo, a tady má horní red, takhle, jo, tak je to vidět takhle, a tam tou rukou tam teď kvedlal nějak, jo, tady má ručky, jo, tam má prostě takhle, jo, roztážený. A ještě fotku, jestli bychom nějak mohli. Tady, jo, tady má rty, jo, tak můžu vám to takhle dát, a kouka se tady má oko, toto je přímo oko, jo.